Om Agyanatimarandas Kanandanasalakya Saksuraminitam Yenatasmai Sigurave Namaha Bancha Kalpatrubhyacha Kripa Sindubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaisnavebhyo Namo Namaha. Once Maharaj Parikshit, Maharaj Parikshit his kingdom projížděl and came svým královstvím across a terrible scene, a narazil na příšernou scénu, where a cow na scénu, kdy na krávu zaútočil nějaký člověk z nižší třídy. Byl to člověk, který byl tmavý a oblečený jako král. A on holý zlomil nohy býka. Maharaj Parikshit byl mocný král a okamžitě začal jednat. A byl připraven bojovat s tímhle mužem, který byl královsky oblečen, což nebyl nikdo jiný než zosobněný Kali. A Kali místo toho, aby bojoval, tak okamžitě padl k nohám krále jako jeho podřízený a nebyl připraven k boji. Maharaj Parikshit začal jednat a řekl, Kali nemůže zůstat v království. A Kali řekl, co budu dělat? Já jsem se odevzdal, já jsem praja, já existuji, já jsem se narodil a potřebuji někde být, někde žít. Tak kde mohu existovat? A Maharaj Parikshit přemýšlel a řekl, můžeš zůstat na čtyřech místech, tam, kde je hazard, kde se jí maso, kde je nedovolený sex a intoxikace. Ale takové místo neexistovalo. Kali nemohl takové místo najít. A proto se vrátil zpátky a řekl, kde budu přebývat. A potom Maharaj Parikshit řekl, dobře, tak můžeš přebývat tam, kde se skladuje zlato. From this 16th chapter of z této 16. kapitoly Srimad Bhagavatamu Srila Prabhupada vyslovil tyto čtyři usměrňující zásady, formally introduced for his followers, které on formálně ustanovil pro své následovníky. Srila Prabhupada kázal modernímu světu, tak to vyřkl, co následovat, abychom se osvobodili od vlivu věku Kali. Potom Mahaprabhu gave the Yuga Dharma to chanting, dala Yuga Dharmu of the holy name, zpívání svatého jména. Not only a nejen to, Katanchana smite yasmin duskaram sukaram bhavet, he also added his mercy
Také k tomu přidal svou milost a to, co je složité, učinil jednoduchým. A proto základy vědomí Krišny pro moderní svět se takto sformovaly. 16 kol minimum a 4 usměrňující zásady. Vy všichni jste šťastlivci, protože vy všichni jste přišli do styku s transcendentálním poznáním a s Vaishnavy. A výsledkem je, že jste přijali tento proces sadhana bhakti, zpívání Hare Krishna a následování 4 usměrňujících zásad. Kdo v tomto světě je připraven takto žít? Ale díky inspiraci Srila Prabhupády a jeho následovníků jsme připraveni. Vy jste připraveni stát se hrdiny. Stali jste se hrdiny a jdete po hrdinské stezce, to je nejslavnější. Všechno je požehnáno, co je na této cestě. Nic nemůže být lepší, jak úžasný život, který vám byl dán. Já jsem tedy velice šťastný, že jsem mohl být nějakým nástrojem, abych vás inspiroval, abyste na této cestě zůstali. A skrze to, co bylo zapsáno za má slova a nahráno a nahrané kirtany a to všechno, co po mně zůstává, skrze vzpomínky ve vašich srdcích. Já budu pokračovat v tom, abych vás inspiroval, abyste zůstali na této cestě. Ať už to bude snadné nebo těžké. Když je všechno blažené a když všechno je boj, neodchylte se. You got the greatest treasure. Never forget. Získali jste ten největší poklad, na to nikdy nezapomeňte. Nikde v tomto světě není takové bohatství. Ti nejbohatší lidé v tomto světě jsou chudáci. Vy máte to skutečné bohatství. Starejte se o něj. Vychutnávejte ho. Držte si ho blízko. Držte ho blízko. Nebuďte leniví, nezanedbávejte. Mějte to blízko. Zpívejte každý den. Naslouchejte každý den. Tyto principy vytesejte do kamene. Ať jsou tady každý den. Will be wonderful. A váš život and at the end, bude úžasný. Go back to Godhead. A na konci and we can půjdete zpátky k Bohu. Physically reunite. A můžeme fyzicky se znovu spojit a oslavovat tam,
tolik, jako jsme nikdy neoslavovali předtím. Takže se těším na ten obrovský, velký festival, který přijde, kdy všichni z nás budeme spolu a budeme oslavovat v jiné dimenzi, kde blaženost bude stoupat do takových úrovní, jaké jsme nikdy neviděli, o kterých jsme nikdy neslyšeli. Tu dobu, ta doba není daleko. Život je krátký. Prabhupád řekl, dejte mi jenom tenhle jeden život. Prosím, udělejte to. Prosím, dejte ho. A všechno se stane tím nejúžasnějším. Dávám vám s Bohem jen na krátkou dobu. Já s vámi zůstanu ve svých slovech, vzpomínkách. Budu s vámi na této cestě a čekám na vás na druhém břehu, abych vás opět potkal osobně. Brzy. Se stanou zázraky. Brzy. Uvidíme. Lásku. Uvidíme blaženost. Fulfillment. A uvidíme beyond naplnění. Our imagination. Beyond our expectation. Daleko za tím, co si dokážeme představit. Daleko za naším očekáváním. When he met the Lord, vzpomínejte na druhu, když se setkal s Pánem, všechna jeho předchozí očekávání, jak řekl, jsou jako jenom střepy, skla, a ty jsi mi dal drahokamy. Všechno, co jsme si kdy přáli, byly jen rozbité střepy a Pán nám dal drahokamy. Zůstaňte na té cestě. Come quickly. Nestraťte se. Let us join. A pojďte rychle. This festival. Pojďme se spojit. Of. Připojit se k tomuto Krishna. Festivalu. The festival. Festivalu Krishny. Unlimited. Festivalu. Ever-growing love. Neomezené. Thank you. Neustále vzrůstající lásky. Hare Krishna. Děkuji vám. Hare Krishna.